Školáci několika měst na Vysočině se zúčastnili nebo zúčastní promítání filmu Nickyho rodina, který vypráví pravdivý příběh záchrany několika set dětí z okupovaného Československa. Promítání ziniciovala předsedkyně poslanecké sněmovny Miroslava Němcová. Ta se spolu s režisérem snímku Matejem Mináčem zúčastnila minulý týden promítání ve svém rodném městě Žďáře. Matej Mináč, slovenský režisér, který asi před 12 lety náhodně narazil na strhující příběh záchrany 669 dětí z okupovaného Československa anglickým mladíkem Nicholasem Vintnem. Příběh ho zaujal natolik, že začal pátrat po podrobnostech. Nejtěžší vlastně bylo přesvědčit toho pana Vintna, aby vůbec souhlasil s tím, aby jsme se ho mohli na všechny ty věci pýtať, protože on to považoval za takú samozrejmosť a nič také zaujímavé, že to nie je. Jako záchrana 700 detí pre neho neznamenalo vlastne vtedy nič. Pán Vinton je rebel ako, a preto strašne imponuje mladým ľuďom, pretože on nič nerobí normálne. Ako on ešte teraz na svoje 102 narodeniny lieta na ultralahkom lietadle a proste jazdí šialenou rýchlosťou, autom a všetko robí ako nekonvenčne a má obrovský zmysel pre humor. A nikdy sa nepozerá dozadu, ale všetko dopredu. Akože čo ešte, a proste ďalšie plány na pár rokov dopredu. Matej Mináč nakonec vytvořil tzv. Vintonovský cyklus. Třetím a zároveň posledním filmem z tohoto cyklu je právě Nickyho rodina. Film a celý příběh velmi zaujal místopředsedkyni poslanecké sněmovny Miroslavu Němcovou, která se osobně setkala i se Sirem Vintnem. Rozhodla se, že pomůže tomu, aby se film dostal k co nejvíce lidem, zejména k dětem v rámci vzdělávání. Proto jsem požádala pana režiséra, zda by byl tak hodný, a vytvořili jsme spolu nějaký projekt. Šli na ministerstvo školství a požádali pana ministra o spolupráci s tím, že chceme, aby tenhle film se dostal do školy jako povinná součást vzdělávání v rámci výuky moderních dějin naší země. To promítání je trošku složité v tom, že sice film běžel komerčně normálně v kinech zhruba tak před 3-4 měsíci, ale teď, to vám asi potvrdí pan režisér, je v soutěži o Oscara a tím pádem jeho další promítání má trošku omezené možnosti. Přesto jsme získali svolení tenhle ten film díky tomu, že se s panem režisérem znám, tak alespoň na Vysočině ve všech bývalých okresních městech ho promítnout. Film Nickyho rodina se kromě nominace na televizní Oscara pyšní i diváckou cenou z Karlových Varů. Bodoval i na dalších festivalech, například v Montrealu. A tuhle vybičovanou nenávist zneužil k přípravám svého národa na válku. Ale